Tak dobrý večer. Vítám Silvu a Jana. Chvilku počkáme ještě, až se připojí další. Já vím, že dneska byl takový zvláštní den. Ani teplo, ani zima, ani slunce, ani mraky, ani déšť, ani bez deště. Byl takový zajímavý, víceméně únavný. Ale zvládli jsme to. Vítám Vladimíra. Dobrý večer všem. Já se jmenuji Milan Trčka, jsem regionální kurátor společnosti Skyward Community pro Českou republiku. Moje údaje máte tady na tom prvním slajdu. Pokud to bude možné, popište si nebo ofoťte si to. Potom samozřejmě telefonujte, mailujte, všechno, co potřebujete zodpovědět, tak vyřešíme, odpovíme. Takže také přeji dobrý večer Vladimírovi a ostatním. Dneska toho mám poměrně hodně, mám tam výňatky z blogu pana Junického. Mám tam samozřejmě základní prezentaci, mám tam další a další zajímavosti, takže těším se na to, že společně strávíme hodinku. Děkuji všem za to, že věnujete naší technologii čas a prostor. Děkuji všem. No a kolik máme? 8:03. Možná ještě chvilku si můžeme povídat. Jak jste na tom s koronavirusem? Myslím si, že se chystá ukončení karantény, že bude brzy konec. Víme, že děti už půjdou, ty nejmenší děti půjdou do školy, pokud budou chtít rodiče hlavně. Takže to, co jsme zažili, to, co nemá obdoby v historii naší planety, tak pomalu končí, ale jak říká pan Junický, může to být začátek, protože to, co se dneska děje, nebo to, co se v současnosti děje, to on předvídal. A je to součást toho, že naše planeta nemá imunitu, že ta naše půda, ta naše ornice hlavně, je prostě chemicky ošetřovaná, že tady nemáme lesy, kdy chybí na planetě 80% lesů, chtěl jsem říct minus 80% lesů. To všechno má nějaké důsledky, hlavně v té půdě mizí mikroorganismy závratným tempem, takže ty, co tam zbyly, tak mutují, jsou napadání tou chemií, a nejenom tou chemií v ornici, ale i tím kyselým deštěm, který padá všude. Takže to všechno, vítám míru, to všechno má následky jednoznačné, prostě mutace různých virových onemocnění, nebo různých virů, proti kterým nemáme obranné látky přirozené a které mají ty důsledky, které teďka zažíváme. Takže pojďme do toho. Uděláme si napřed základní prezentaci a pak se pustíme do těch věcí z toho, které nám přednášel pan Junický. No, proč myslíte, že se naše technologie jmenuje strunná technologie? Já vám to hned prozradím, ale vy to samozřejmě víte. Tady to, co vidíte, ty svazky, to jsou struny, které se přilepínají na desítky tun podle zatížení. Víme, že zatím největší zatížení, které realizujeme, které realizujeme už, tak je přes 5 tun, to je pro unikonty, pro kontejnery, pro námořní kontejnery, pro ty největší kontejnery. Jeden kontejner váží 3,5 tuny, nebo má nosnost 3,5 tuny, plus vozidlo.
s nějakou malou rezervou a jsme na 5,5 tunách. To je dopravní trasa, která se realizuje v Šarže v současnosti. Bude 2,5 kilometrová a budou na ní jezdit, jak jsem říkal, kontejnery, unikonty z kontejnery. Takže to jsou struny, které jsou ve speciální směsi zalité v kovovém pouzdru, v kovovém obalu. Dole jsou, jak vidíte, komunikační kanály, přes které vede veškerá komunikace. Tady bych chtěl připomenout, že nerealizujeme inženýrské sítě na Zemi a nerealizujeme ani technologické cesty. Všechno se odvíjí ze stávající už vybudované trasy, se zásobuje další pokračování stavby. No a nahoře je hlava kolejnice. Takže to je struná kolejnice, to je strunný transport, to je hlavní patent pana Anatole Junického, to je ten geniální patent, který je v podstatě velmi jednoduchý a kde nezatěžujeme nosníky, pokud se tomu dá říct nosník, na ohyb, ale na tah. Teď mi unikla šipka. Takže ty struny se uchycují v kotelních stanicích, do těch se vypínají na těch desítky tun. To znamená, že ten systém je předepjatý a ta nosnost je rozložená do těch kotelních stanic. Takže hlavní patent pana Anatolie Eduardoviče Junického máme popsán. Víme, že máme 3 druhy tratí, to znamená polopevná, kde podpěry jsou 30 až 50 metrů od sebe. Pevná trať, to je ta, o které jsem mluvil, to je těžká nákladní trať a vysokorychlostní trať. No a lehká trať nebo vysutá trať, tady máte i ty profily strunných kolejnic podle jednotlivých tratí, takže ta vysutá trať, tam můžeme realizovat převis až několik stovek metrů. Zatím je to v Marinagorce rozpětí 400 metrů mezi sloupy a ale dá se realizovat to rozpětí ještě daleko větší. Takže 3 druhy tratí. Tady už začínáme s výhodami. Výhody naší technologie jsou evidentní už od pohledu, když se podíváme na naši nejtěžší a nejdražší trať, nejnáročnější, nejnákladnější trať s příhradovým nosníkem. Tak už pouhým okem poznáte, oproti se podíváte na stávající konvenční trasu, ať to je silnice nebo železnice, anebo třeba magneticko-levitující systém, tak je to o desítkách, stovkách tun betonu, železobetonu, hustoty podpěr a dilatačních spár a tak dále, a tak dále. Ty nosníky jsou namáhané na ohyb, a ten ohyb je vlastně omezen tím, že na konci, na těch podpěrách musí být dilatační spáry, takže ta nosnost je výrazně omezena. Naše trať, 1 kilometr naší trati stojí 3 miliony amerických dolarů. 1 kilometr naší trati dokážeme realizovat za 2 dny, to znamená ta fyzická výstavba trvá 2 dny. V podstatě se to staví stejně rychle jako třeba vysoké napětí anebo jiné stavby, lehké stavby na podpěrách. Časová náročnost, to už jsem říkal. Investiční náklady na výstavbu jsou až 12x nižší než stávající dopravní technologie. Teď jsem mluvil třeba o vysokorychlostní železnici, tady například v České republice, která je 12x více investičně náročná než naše tratě.
No, co jsem ještě neřekl, životnost našeho systému je, co se týče strunných kolejnic, tak je to 100 let, co se týče podpěr a stanic, tak je to 50 let, tak jak známe běžné stavby. Pojďme dál. Přepravní kapacita 1 milion cestujících obousměrně, to je základní trati a samozřejmě se to dá dublovat, triplovat, nebo prostě ta kapacita se dá zvyšovat. Naše technologie nezná překážky, vidíme, že dokáže opisovat terén. Mluvil jsem nedávno s jedním poslancem, mluvili jsme o cestách v Krkonoších. Prostě opisujeme terén, stoupáme, klesáme, nepotřebujeme tunely, nepotřebujeme mosty. Místo mostu máme převisy, jak vidíte. Dá se to realizovat jakkoliv, buď podpěrami nebo zavěšenými nosníky a tak dále. Takže to všechno je možné. Vidíte tady rozestupy mezi podpěrami až 5 kilometrů. Takže, jak říkám, neznáme překážku. No, různé aplikace, například přes úžinu, přes jezerní úžinu, tady to je konkrétně Bajkal, jezero Bajkal, anebo přes mořské šelfy, mezi ostrovy a podobně, tohle to je v Indonésii. To samé ve městě, tady vidíte ty věžové zastávky, věžové domy, které můžou být instalovány prostě všude ve městě a spojíme je naší strunnou technologií a dostaneme se všude, kam potřebujeme. Ty domy, na to má pan Junický taky patent na výstavbu těch domů, on je staví z vrchu velmi rychle a velmi levně. A samozřejmě, že to, co nepotřebujeme, to znamená ty dvě patra, které se využijí jako stanice, tak to ostatní se dá pronajímat, kde mohou vznikat prodejny, služby se tam mohou realizovat jakékoliv, mohou tam vznikat prostě školy, nemocnice a podobně. Takže to je doprava ve městě. Jak jsem říkal, nebo jak jsem naznačil, naše doprava je komplexní, to znamená, že dokážeme dopravu zavést do města, mimo město, vysokorychlostní dopravu, mezistátní, mezikontinentální a podobně. Dokážeme dopravu nákladní, osobní, dokážeme vysokorychlostní dopravu, to znamená 500 až 600 km hodině a tak dále. Pojďme dál. A teďka pokud mluvím o výhodách, tak položím otázku. Znáte nějaký systém, dopravní systém, který nepotřebuje energii, nebo respektive který je energeticky soběstačný? Myslím, že nepotřebuje energii ze sítě. Naše dopravní technologie, jak vidíte, je energeticky soběstačná. Dokážeme si vyrobit energii sami. Na každé kotevní stanici je umístěna malá fotovoltaická elektrárna a malá turbína. Takže vyrábíme energii jak ze slunce, tak z větru. Nabíjíme baterie a na ty baterie se dá na jedno nabití najet 800 kilometrů při použití současných baterií, ale jak víme, pan Junický má ty baterie trošku jiné. Připravuje se výroba baterií, která je recyklovatelná a kde to nabíjení je daleko rychlejší a tak dále. Těch systémů je několik, záleží, který systém pan Junický využije. To už je na něm. Pojďme dál. Mimochodem, to jsou systémy, které se třeba nedají realizovat zatím v osobních automobilech, ale to už je další téma na další diskuzi. Tady vidíte, tohleto vozidlo jezdilo po měsíci v roce 1970, je to Lunochod.
ne Lenochod, ale Lunochod. Ona jezdila na Luně. Vidíte, že v každém kole jsou elektromotory, je to poháněné energií ze slunce. Ty elektromotory tady máte ještě v řezu. A mám to tady, protože, jak jsem vlastně ještě dneska neřekl, pan Vinický strávil velkou část svého života na Bajkonuru. Byl součástí vesmírného programu Sovětského svazu, nebo součástí členem týmu. A tohleto vozidlo, u zrodu tohoto vozidla pan Janický byl a on se inspiroval z tohoto vozidla nebo z tohoto způsobu dopravy. Takže, jak vidíte, naše technologie má taky v každém kole elektromotor, říkáme tomu elektrokoleso. Tady vidíte systém proti vykolení. A celý tenhle obrázek nám říká něco o tom, o spotřebě, tak jak jsem o tom mluvil před chvilkou, že najedeme na jedno nabití 800 km. Tady vidíte stávající motor, spalovací motor, dieselový nebo benzínový. Tady vidíte část motoru, protože převodovka ani chladič tady není. Takže už jenom pohled na část motoru nám říká něco o tom, o hmotnosti a o tom množství součástek a různých materiálů, jako je guma, kov, různých náplní, jako je olej a přísun benzínu nebo nafty nebo vody a podobně. To všechno má samozřejmě vliv na účinnost. V těch automobilech, které doma máme každý z nás minimálně v jednom exempláři, všude jsou tyhle motory, ty automobily jezdí na pneumatikách, to všechno má vliv na spotřebu, takže tady vidíte, ta spotřeba se pohybuje kolem 8,5 litru, pokud jedeme rychlostí 150 km v hodině. No a při srovnatelné rychlosti, srovnatelném zatížení, náš dopravní modul spotřebuje, pokud už jste to přepočítali na naftu nebo benzín, tak spotřebuje 0,35 litrů na 100 km, což je 24krát nižší energetická náročnost. Takže tady si myslím, že to hovoří za vše. Mluvil jsem o investičních nákladech, tady můžeme mluvit o provozních nákladech, pokud k tomu připočítáme ještě skutečně, že jsme autonomní systém, to znamená bezpilotní systém, že nepotřebujeme obsluhu, nepotřebujeme řidiče nebo piloty. To samozřejmě má vliv nejenom na provozní náklady, ale i na bezpečnost. Ale pojďme, dostaneme se k tomu. Pokud mluvíme o bezpečnosti, víme, že na planetě pokud uvažujeme jenom o silničním provozu, tak zemře 1,5 milionu lidí ročně. To si myslím, že je obrovské číslo. A pokud bychom se podívali 20 let zpátky, tak je to jenom třetina. Před 20 lety zemřelo na silnicích jenom 500 000 lidí. Takže vidíme, jak to stoupá. Ale nejenom tím, že stoupá počet automobilů, ale i tím, že se doprava zrychluje a v podstatě ta bezpečnost je tou hustotou, je tou rychlostí, i když rychlostí v uvozovkách, protože v těch městech se to zároveň zase zpomaluje, nebo na těch hlavních křižovatkách, ale i na dálnicích. A já jsem nedávno jsem jel do Prahy a třikrát jsem za cestu stál, prostě stál v nějaké dopravní zácpě. Takže je to všechno o tom, že ta bezpečnost. Víte, co, kdybychom to srovnávali třeba s koronavirusem anebo s dalšími pandemiemi, tak jsme někde úplně jinde s tím číslem, které jsem jmenoval. A pokud bychom to srovnávali třeba s válkou, s válkami za posledních 100 let a přepočítali na jednotlivé roky, tak ve válkách zahyne jenom třetina
v průměru třetina lidí než na silnicích. Takže kde je náš nepřítel? Pokud uvažuju zatím jenom dopravní nehody nebo bezpečnost. No pokud bych uvažoval o ekologii, tak to je další nebezpečí, které plyne ze silnic v podobě výfukových plynů, posypových solí, asfaltových porů v povrchu, škodlivin z opotřebovaných pneumatik. Chtěl bych tady zdůraznit, že škodliviny z opotřebovaných pneumatik, konkrétně pevné částice, které letají z toho otěru, tak jsou 1,7krát vyšší, až 1,8krát vyšší než u osobního automobilu z výfuku. Takže nejsou to jenom výfuky, není to jenom asfalt, ale jsou to i pneumatiky. Tady máte další, možná jste si zatím prohlédli další výhody, které sebou ekologické výhody, které sebou naše dopravní technologie nese, znamená absence násypů a nízkotlakých nádrží. Tady vidíte zadržená voda, na druhé straně jsou suché stromy, minimální zábor půdy, ochrana přírodních ekosystémů, nižší množství emisí, samozřejmě o tom jsem už mluvil, a tak dále, a tak dále. Pojďme dál. Tohle je téma, o kterém by se dalo mluvit hodiny, hodiny. Naše technologie je držitelem ISA 14001, které už bylo dvakrát auditováno, to se audituje po půl roce. Jsme jediná dopravní technologie, která tohle ISO splňuje tyhle ty přísné normy. No a naše technologie byla zařazena do programu OSN, do programu udržitelného rozvoje. Tady vidíme, jak jsou shrnuty v materiálech programu OSN, jak jsou shrnuty výhody naší technologie. Já se k tomu pak ještě jednou vrátím. Nechci tady ty výhody všechny jmenovat. Některé jsem už jmenoval, o dalších se ještě zmíním v průběhu. Ale nejsme to jenom my, kteří deklarujeme naše výhody, ale je to i v materiálech OSN, ve sbírce materiálu, které hovoří o programu udržitelného rozvoje. A hovoří o tom, jakým způsobem naše dopravní technologie naplňuje potřeby tohoto programu nebo ambice tohoto programu. No a podívejme se na nejmodernější dopravní systém světa v Dubaji. Tady vidíte třeba metro, vidíte samozřejmě silniční komunikace nebo dálniční komunikace, vidíte, jak to je ucpané už teďka. My jsme si to tam zažili, když jsme cestovali skoro 3/4 hodiny, pár kilometrů z jednoho hotelu do druhého. Ta špička se tam odehrává někde po 13. 14. hodině. Vím, dopoledne to ještě jde, ale zatím má Dubaj polovičku obyvatel, než bude mít za 5 let. Vidíte, že se všude staví, zatím tam je 5 milionů, ale bude tam brzo 10 milionů obyvatel. Všude jsou jeřáby, všude, kam se podíváte, prostě všude se staví. Takže ta metropole se brzo zdvojnásobí, ale už teď ta nejmodernější dopravní technologie tady nedostačuje. Podívejte se, jaký prostor je k tomu potřeba. Prostě to nestačí. Takže jeden z mnohých důvodů, proč je potřeba přijít s novou technologií, proč je potřeba přijít s novým oborem, jak říká pan Unický, který stávající dopravní technologii minimálně doplní. Když jsme u toho metra, tak jak víte, vedle metra se bude budovat 15-kilometrová trasa Skyway se stejnou přepravní kapacitou, s vyšší rychlostí, bude tam 21 stanic, bude spojovat mezinárodní business centrum s finančním centrem.
Takže ten projekt je schválen od dubna 2019. Pracuje se na něm usilovně. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. No a tady bych chtěl říct, že se podíváte na tu mohutnost toho, toho nejmodernějšího dopravního systému světa, to je dubajské metro, autonomní metro. Tak a představíte si vedle toho dvě struny, tak přesně jak na tom obrázku předešlém, no, předešlém jsem demonstroval, tak prostě vidíte, vidíte nebo dokážete si představit ten rozdíl v investičních nákladech a samozřejmě potom i v provozních nákladech, o tom jsme také mluvili. Takže to je město, které má nejmodernější dopravní infrastrukturu. Samozřejmě, že i další města, ty stávající města, hlavně evropská, to znamená ty starobylá města, tam se to prostě nevejde. Nevejde a nedá, nedá se to už prostě zpětně takhle navrhnout, takže se musí podzem, musí se objíždět ty města a tak dále. Řeší se to jinak. No pojďme se podívat dál, co ještě řeší naše dopravní technologie. Vidíte, že kolem našich kotevních stanic, našich věžových stanic se budou vytvářet, se budou projektovat sídliště s přízemními rodinnými domy. Bude to koncipováno na pěší dostupnosti, takže řekněme do 500 metrů, řekněme za pár minut dojdete pěšky sem k téhle stanici a tady realizujete všechno, co potřebujete. Buď to se dopravíte do zaměstnání, nebo přímo tady prostě je škola, nemocnice, nebo to, co potřebujeme, obchody, to, co potřebujeme, nebo se prostě přesuneme do dalšího, anebo přes dalšího a podobně. A realizujeme tady nejenom, nejenom potřeby, ale samozřejmě i zábavu, tělocvičení a podobně, divadla a tak dále. Takže to jsou města, města, které budou vznikat podél našich, našich tras. Tady není potřeba vymýšlet nějaké centrum, prostě kolem každé naší kotevní stanice do vzdálenosti 500 metrů, tak, aby ta pěší dostupnost se dala realizovat. Budou vznikat města, které budou energeticky a potravinově soběstačné. Za chvilku vám ukážu, proč potravinově. Ještě u tohle chvilku zůstanu a představte si v tom zdravém prostředí, kde nejsou exhalace, kde, kde víceméně nepadá kyselý déšť, protože je to daleko od těch průmyslových oblastí, můžete realizovat svůj život nebo prostě se ubytovat se svojí rodinou a dostupnost z každého tohohle domu, který tady vznikne, pokud budeme mluvit o tom, že cesta, pravidelná cesta třeba do zaměstnání, do školy by neměla trvat déle než 30 minut, tak v těch 30 minutách vy se dostanete do vzdálenosti 250 km. Takže ve velmi zdravém prostředí žijete a své zaměstnání nebo svoji pravidelnou cestu můžete realizovat kamkoliv, v podstatě do jakékoliv vzdálenosti. Tady vidíte, jak vypadá ekologický dům, že na střeše je úrodný humus a že na střeše si můžete pěstovat, co potřebujete, jakékoliv potraviny potřebujete. Tady vidíte další vzorek domu. Ty domy budou většinou přízemní, nebo maximálně jeden nebo jeden a půl patrové. A to všechno ve velmi ekologickém a čistém prostředí. No, tohleto je hornatá část Indie. Musím tady říct, že pan Junický plánuje s indickými vládami takovéhle sídliště po celé Indii, přičemž 1,3 milionu obyvatel se vejde na jednu patnáctinu území Indie. Takže není pravda, že se na tuhle planetu nevejdeme, ale konkrétně
v Indii, v přízemních rodinných domcích, bude u tyhle ty sídliště zabírat jednu 15. území. Přičemž dalších 14, 15 se bude vracet do přírodní podoby, do ekologických oblastí, kde bude vládnout zase zpátky příroda, kde budou lesy, které nám vyrábějí kyslík, kde budou rostliny a tak dále. Takže to je součást našich projektů, naší strunné dopravy. Jak jsem mluvil o tom, že my si tu energii umíme vyrobit sami a že spotřebujeme, nevím, jestli jsem stihnul říct, že spotřebujeme jen 20 až 30 % toho, co dokážeme vyrobit, tak ten zbytek energie, vyrobené energie můžou spotřebovávat nebo budou spotřebovávat ty domky, které jsou kolem našich tras, které budou vznikat kolem našich tras. A teď se zeptám, já se ještě vrátím zpátky, chtěli byste bydlet v takové oblasti, v takovém domku? To odpověď samozřejmě nechám na vás, je to otázka bez odpovědi, to řečnická otázka. Já vím, že o ty domy veliký zájem, ale pan Junický prostě nebude realizovat tohle sídliště bez dopravní obslužnosti strunné technologie, protože by to prostě nemělo význam. Je to jednoznačně součást našich tratí a u těch domů nebudou garáže a nebude tam asfalt, budou tam štěrkové cesty, cestičky nebo jinak ošetřené cesty, tak aby neškodily přírodě. Pojďme dále, se ptám, co tady mám dál. Takže naše strunná technologie začíná o ní být veliký zájem. Tady máte české poslance, kteří se přijeli podívat a svést na našem do našeho jako do našeho zkušebního polygonu Marina Gorce, jako technoparku. Tady vidíte Stevena Segala, který, já bych tady chtěl zopakovat jeho věty, když tam byl. Tady u vás vidím něco, o čem jsem vždycky snil. On se vyjádřil třeba o automobilu se spalovacím motorem, že už dávno má být v propadlišti dějin. Taková konstrukce. Takže v této souvislosti bych chtěl připomenout, že jsme jediná technologie, možná ještě se zmíním o jeho výsosti Dalaj Lámovi, který fandí naší technologii. Vidíte jeho fotku s Anatolem Junickým. Další informace, kterou bych chtěl sdělit, je ta, že během necelých 5 let provozu naší String Technologies, to znamená naší výrobní kapacity, když to jako řeknu, a vývojové kapacity, jsme vyvinuli 11 vozidel, jak osobních, tak nákladních. To je prostě, ale to je prostě v rámci tak malého času. Teď opravdu hledám slovo, jak se k tomu vyjádřit, protože to je prostě nebývalá situace. A když to srovnám třeba jenom s maglevem, s magneticko-levitujícím vlakem, já tam mám pak nějaké obrázky k tomu a nějaké informace, tak to je, ten se vyvíjel přes 50 let, můžeme to srovnávat s vývojem nového osobního automobilu, nového typu, to je 5 let. Můžeme to srovnat třeba s vývojem posledního typu dopravního letadla. Airbus se vyvíjel 12 let, stalo to 10 miliard dolarů ten vývoj. Prostě my tady, no konkrétně pan Anatol Junický se svými víc než 1000 inženýry dneska, ale samozřejmě, že jich nebylo vždycky 1000, ty začátky byly daleko těžší,
vyvinul celý dopravní systém, nebo řekněme dopravní obor. To znamená nejenom auto, které se postaví na silnici a jede, ale on musel vymyslet i tu silnici, tak jak jsem vám ukazoval strunou kolejnici, s celým tím systémem, s tím autonomním systémem, tak aby to jezdilo v autonomním režimu, tak aby tam byly samozřejmě všechny ty potřebné věci, jako jsou depa, jako jsou výhybky, jako jsou stanice, zastávky, jako jsou nástupní koridory, jako jsou přestupní stanice a tak dále, a tak dále. To všechno představuje nový dopravní obor. My tady nemluvíme o letadlech, silnicích, my tady mluvíme o celém komplexu technologií, které jsou potřeba k tomu, aby ten systém, jak jsem třeba říkal, jezdil autonomně. Abyste si mohli objednat, ten systém bude jezdit bez jízdních řádů, abyste si prostě mohli objednat cestu tady odsaď, já nevím, třeba do Prahy, do Brna, anebo jenom po městě, z jedné části města do druhé části, tak prostě si přes mobilní telefon nebo jiné aplikace tu cestu objednáte a vám přijde odpověď za 3 minuty, za 5 minut, můžeme odjet, můžete odjet tam z té stanice, budete tam mít přistavený minibus nebo Unicar. Nastoupíte a potom třeba mnohdy bez zastávky prostě dojedete tam, kam potřebujete některé ty dopravní moduly jsou třeba jenom šestimístné, jako třeba například tenhle vysokorychlostní dopravní modul. Takže ten systém umí naprogramovat ty osoby tak, aby všichni měli prostě do určitého bodu na trase a tak, aby vystoupili najednou třeba. A nebo prostě přes výhybku se dostanou na stanici, kde se takhle jednou prostě objedou. Podobně jako je to na letišti, když se vykládají kufry, tak podobně se vystoupí, nastoupí a ono se to zase přes výhybku zařadí a jede to dál. A nebo prostě jsou zařazeny za sebou a zastavují. Takže těch systémů je několik podle toho, jakou rychlost vyžadujeme, jakou přepravní kapacitu vyžadujeme. Pojďme se podívat dál. Já tady mám snímek z roku 1915, tady demonstrujeme vlastně tak, jak jsme začínali budovat zkušební polygon a výrobní kapacity. Takže takhle to v Marina Gorce v našem ekotechnoparku vypadalo v roce srpnu 2015, podívejme se na srpen 2019, kdy v rámci Ecofestu jsme tam jezdili v dopravních modulech, které tady vidíte, výjima toho nahoře, ten ještě není certifikovaný, ale v ostatních dopravních modulech jsme jezdili. Víc než 6 000 investorů se tam svezlo, bylo to úžasné, je to zároveň i pozvánka na další Ecofest v srpnu 2020 v letošním roce. No, takže ještě jednou pár snímků z ekotechnoparku. Pojďme se podívat dál, já tady musím zavřít, protože nám začalo pršet, se omlouvám. Takže to byl ekotechnopark, to bylo naše vývojové středisko, kde se zkouší, certifikuje a tak dále. Pojďme se podívat, kam jsme se přesunuli dál. Jsou to konkrétně Spojené arabské emiráty, konkrétně Emirát Šarže, kde budujeme, jak vidíte, inovační centrum. Tady to mi poslala Silva, za to jí děkuju, je to snímek z družice. Já jsem si to vyfotil několikrát, možná, že tady mám ještě jeden snímek, takže vidíte, že naše inovační centrum už je takhle označeno, je to vedle univerzity, zároveň i na našich pozemcích budou katedry, bude univerzita, která bude součástí americké univerzity, která sousedí. Vidíte, že
naproti letiště, že to je kousíček od našich pozemků. A to všechno je prostě velmi a velmi dobře promyšleno, tak, aby plnilo svoje funkci. Teď už to nebude jenom vývojové centrum, ale v podstatě prodejní stánek nebo showroom. Já se k tomu za chvilku ještě dostanu. Takhle to vypadá dnes. Máme první trať hotovou, vidíte tady unikár. Speciální unikár pro Spojené arabské emiráty. Za chvilku ho uvidíte zevnitř. Ještě jeden snímek unikáru. Tak, jak ještě jsem chtěl tady použít některé fotky, kde je vidět stavební ruch. Tady vidíte, jak to bude vypadat. Tohle to už je hotovo, tato trať už je hotová, 400-metrová trať. Tohle je součást univerzity. Tak, jak jsem o tom mluvil, teď se staví tato trať. To je ta těžká nákladní trať, kontejnerová trať. Mimochodem, pan Vinický se vyjádřil v tom smyslu, že přestože jsme plánovali osobní dopravu jako první a jako poslední nákladní dopravu, konkrétně kontejnerovou dopravu, tak přesto první adresní projekt bude s největší pravděpodobností kontejnerová trasa, nebo trasa na dopravu kontejneru. Takže je o ní obrovský, obrovský zájem. Možná bychom se mohli tady podívat na nějaké čísla. Jenom pozemky, které máme v Arabských Emirátech, mají větší tržní hodnotu než 1 miliarda amerických dolarů. Takže pokud uvažujeme o investici, tak investujeme dneska vlastně do nemovitostí a jak víme, investice do nemovitostí je to nejbezpečnější, kterou známe. Takže investice do nemovitostí, která má obrovský potenciál v naší technologii, tak jak jsem to naznačil v těch výhodách a tak dále. No takhle budou vypadat ještě to naše inovativní centrum, když se to zazelení, protože jak víme, tenhle ten dům, který už je postaven, tak je dřevěný a bude fungovat bez klimatizace. Bez klimatizace bude vnitř 24 stupňů a ten patent, který k tomu pan Minský má, samozřejmě není veřejný, takže počkáme si, až jak to bude opravdu fungovat a až to budeme moct zveřejňovat. Tady vidíte tu trasu pro unikonty, pro kontejnery, která se teďka buduje. Já bych tady chtěl v tuhle chvíli říct, že se blíží Expo 2020, pokud bude, pokud nebude jeho termín přesunut a nebude to z toho Expo 2021. V každém případě část téhle tratě bude hotová v říjnu letošního roku a i pokud se Expo v tom daném termínu neuskuteční, tak na našich pozemcích bude naše expozice postavena nebo zveřejněna nebo zpřístupněna, to je asi nejpřesnější výraz, a bude tam, myslím, že 14-metrový model našich tratí, kde budou jezdit naše dopravní moduly. Bude tam, jak jsem říkal, kontejnerová trasa, z části hotová, tak, aby se dala předvádět. Dneska už je hotový dům pro hosty, kanceláře, showroom a bude tam prostě přesunutá celá expozice. Takže pokud, možná ještě doplním jednu věc, pokud nebude, pokud se neuskuteční v daném termínu, to znamená v říjnu Expo 2020, tak i přesto se očekává, že na našich pozemcích, konkrétně v tomto domě, se podepíší projekty za víc jak 10 miliard dolarů. To je
To jsou informace přímo od pana Jemeckého z jeho rozhovoru teď v poslední době, které uveřejnil. No, takže to jsou Spojené arabské emiráty, konkrétně šarže. Já jsem si tady trošku vyhrál s fotkama. Vy jste viděli, tady to je fotka přímo z tiskových materiálů, z tiskovin nebo z deníku, které vycházejí ve Spojených arabských emirátech, konkrétně v Šarži a v Dubaji. No a slíbil jsem, že se ještě jednou vrátím k programu udržitelného rozvoje, k programu OSN. A tady s oblibou cituju tuto větu. Perspektivy, které nám nabízí struna technologie, daleko přesahují hranice programu udržitelného rozvoje a souvisejících projektů, včetně dobře známého Kjótského protokolu. Takže já bych tuhle větu chtěl přeložit, aby jsme viděli to, co je za ní. A ten program byl prostě ušitý na míru stávajícím technologiím, hlavně dopravním technologiím. Jak víme, je to všechno postavené na elektromobilitě, to znamená, nebudu tady vysvětlovat, to elektroauto má prostě ekologickou stopu 24x horší než auto se spalovacím motorem. Takže naše technologie jako jediná, znova opakuju, jediná technologie na naší planetě dalece překračuje ambice programu jako ekologický protokol anebo program udržitelného rozvoje. Jako jediná, znova zdůrazňuji. Teďka ještě v této souvislosti připomenu slova pana Anatolia Jemnického teď z poslední doby z jednoho jeho blogu rozhovoru, který zveřejnil, kde dostal otázku, máme nějakou konkurenci, tak on jednoznačně hovoří o tom, že konkurence neexistuje a že ty parametry, které my máme, on tam mluvil hodně o odporu vzduchu, to znamená o aerodynamice našich vozidel, tak on mluvil o tom, že pokud by teďka někdo začal se tím zabývat, tak to bude stát tak vývoj jenom aerodynamických tvarů bude stát několik desítek miliard dolarů a bude samozřejmě tu adekvátní dobu trvat, to znamená několik desítek let. Takže nemáme konkurenci a v podstatě to je ta nejúžasnější zpráva, pokud mluvíme o výhodách, kterou můžu říct, protože když máte zainvestováno do technologie, která nemá konkurenci a která řeší všechny, téměř všechny problémy naší planety, které souvisí s dopravou samozřejmě, tak si myslím, že to je ta největší, nejlepší investice, kterou prostě můžeme udělat. No tady vidíme, jak se vyvíjejí různé společnosti jako Apple, Google a podobně. Vidíme, že od roku 2000 se prostě z několika násobila její hodnota různých firm, BMW, McDonald's, Mercedes-Benz a podobně. Znáte to, prostě kdybyste měli zainvestováno kdekoliv v těchto společnostech a zainvestovali tam v roce 2000, tak tady vidíte prostě ten násobek, o který by se zhodnotila vaše investice. To je jenom taková ochutnávka. Pojďme dál. Tady jsou naše investiční balíčky, jako je třeba Business, Stabil, Senior, Start. Start to je náš nejmenší investiční balíček. Za 250 amerických dolarů si můžete nakoupit 5750 podílů s diskontem 1:23. Ale pojďme dál. Co to všechno znamená? Co znamenají takové investice? Tady vidíte programy, které jsou účinné do konce roku 2020. Poměrně slušným diskontem. Vidíte, že ten diskont už tady splhá na 37 nebo na 35, 36, pokud to budeme splácet.
Vidíte, že za 2020 amerických dolarů nakoupíme, to je nějakých necelých 50 tisíc korun, nakoupíme 74 740 akcií, což je v nominální hodnotě 74 740 dolarů. Znamená, že jeden podíl, který se nakoupíme, má nominální hodnotu 1 dolar. Pojďme dál. Pojďme se podívat, co tady mám dál. Tady to jsou úplně nové investiční balíčky s diskontem, jak vidíte, 1:28, 1:33. Jsou to investiční balíčky 400 a 900 amerických dolarů, nebo za 400 a 900 amerických dolarů. Tady v tomhle případě, když zůstane u toho balíčku 900, tak je to nějakých při kurzu 1:24 21 600 korun a nakoupíme 29 700 podílů. Já tady mám spočítané případné dividendy, ale pojďme se podívat na další balíčky. Tady máme balíček za 4 000 amerických dolarů anebo za 9 000 amerických dolarů. Víte co, tak se vrátíme třeba tady k tomu investičnímu balíčku malému za 21 600 korun. Pokud bychom uvažovali o tom, že hodnota stoupne ne tolikrát, jako v tom předchozím grafu, ale jenom čtyřikrát nad nominál, to znamená, že bude mít jedna akcie hodnotu 4 americké dolary, a tak ta dividenda, pokud bude 3%, se nám tady vyvíjí nebo odvíjí, nebo můžeme říct, že dostaneme roční dividendu 3564 amerických dolarů, což je 85 tisíc korun. Měsíčně to tedy vychází na 7 tisíc korun za 21 tisíc našich korun. Pojďme se podívat dál, tady se to odvíjí podobně. Inotrans, mimochodem, stále ten Inotrans, já ho vidím jako velmi dobrý investiční balíček, protože tady se dostáváme na slevu 1:47, což je prostě úžasné. A pokud bychom uvažovali investici třeba 5 000 dolarů, tady to je balíček, kde můžeme investovat nekonečné množství dolarů po tisícových částkách, tak nakoupíme 212 tisíc podílů za, řekněme, 115 tisíc korun nebo 120 tisíc korun podle kurzu. Velmi, velmi zajímavý balíček. No, tak jak se vyvíjí společnosti, tam na tom grafu jste viděli, jak se vyvíjí třeba Apple nebo Mercedes, BMW a podobně. Tady je třeba Tesla Motors, která elektromobil, jak víme, jak známo. A pokud se podíváme na vývoj ceny nebo hodnoty této firmy, to znamená ceny jejich akcí, tak se dostaneme za 10 let na 28,5 násobek původní hodnoty. 28,5 násobek. Já jsem si tady dovolil v další tabulce udělat takový porovnání. Pokud by se vyvíjela naše technologie podobně, jako se vyvíjela nebo hodnota naší firmy, naší skupiny společností, podobně jako Tesla Motors, tak za 10 let my se dostáváme třeba, a teďka znova opakuju, kdyby se vyvíjela podobně jako Tesla, já tady neříkám, že za 10 let budou mít naše akcie takovouhle hodnotu, to vůbec ne. Mluvím o příkladu porovnání s Teslou. Ono se to tak vyvíjet může a nemusí. Můj osobní názor je takový, že se to bude vyvíjet daleko, že ty čísla budou daleko vyšší nebo daleko lépe, ale to už si nechme tu váhu každý na sebe, každý sám. Můžeme zhodnotit, jestliže firma Tesla s jedním osobním automobilem, který nemá budoucnost, se takhle vyvíjí, a potom vedle toho firma, která nemá konkurenci,
a v podstatě řeší většinu problémů na planetě, které vznikají v souvislosti s dopravou, tak potom máte odpověď, jestli se to bude vyvíjet jako Tesla, nebo hůř, a nebo lépe. Já jsem jednoznačně pro tu třetí možnost. A pojďme se podívat na ten nejmenší investiční balíček za 600 korun měsíčně nebo za 6 000 korun jednorázově. Nakoupíme 138 nebo hodnota majetku, který nakoupíme za tuhle tu částku, má hodnotu vyjádřena v korunách 138 000 korun, ale za 10 let, znova opakuji, pokud se to bude vyvíjet jenom jako podobně jako Tesla, tak je to skoro 4 miliony korun. No a potom ty dividendy, roční dividenda 117 tisíc a měsíčně to vychází přes 9 tisíc. Tady už zmíním jenom z nedostatku času, jenom balíček Inotrans za 120 tisíc korun, tak jak jsem ho tam před chvilkou uváděl, tady nakoupíme za 120 tisíc korun nominální hodnotu společnosti v hodnotě 5 milionů korun. No a za 10 let to bude mít takovouhle hodnotu a roční dividenda je přes 4 miliony a měsíčně, když to rozpočítáme na měsíce, tak to je velmi slušný příjem za 120 tisícovou investici v současné době. Je to na každém z vás, jestli jste stáli u toho, jestli jste si nakoupili bitcoiny před 12 lety, nebo cokoliv jiného z těch firm, které jsem nám uváděl, Apple a podobně, když jste prostě nakoupili jejich akcie před 10, 12, 20 lety, tak prostě všechny firmy mají takovouhle vzestupnou tendenci. To je prostě pro ty, kteří investují proto, aby si změnili život, investují proto, aby jim to přineslo nějaký zisk. Samozřejmě, že spousta investorů, včetně mě, investuje taky proto, nebo hlavně proto, že měníme planetu, že dáváme budoucnost našim dětem a tak dále, a tak dále. Je to tam víc a víc. Prostě nechci, aby jsme, jako dneska se mi to stalo, abych byl pod palbou kritiky, že tady zdůrazňuju zvýšení hodnoty našich akcí. No, pojďme dál, co tady ještě pro nás mám připravené. Ještě co se týče bezpečnosti investic, tady vidíte certifikát, který každý z nás obdrží, který potvrzuje, že jsme držiteli nějakého množství akcí, respektive podílu na firmě, na společnostech String Technologies, strunného transportu. Už teďka trošku zrychluje, jsme stihli. Tady bych chtěl ještě zdůraznit, že koronavirus nezastaví String Technologies, protože na to prostě mám nesadejně spoustu otázek, spoustu telefonů, prostě nezastaví. Jsou to slova pana Anatolia Junického. Letos projekty jednoznačně budou, tady to je přeložené v jednotném čísle, ale dál už, jak vidíte, i ten překlad mluví o více projektech. Pan Junický sám mluvil o projektech za více než 10 miliard dolarů, takže vidíte, že přesto, že se práce zastavily někde, tak u nás se nezastavily a jedeme dál. Tady ještě trošku něco z historie přeskočím. Vidíte náš vysokorychlostní modul a vidíte ten rozdíl. Prostě když se začalo někde v roce 2000, nebo když se postavil první zkušební poligon v Ozerech, tak abych byl přesnější, kde jsme dneska a jak to vypadá dnes. No, chtěl bych tady připomenout jeden úžasný projekt. Je to projekt, který se domlouval na Krétě, na ostrově Kréta, proto se tomu říká Krétský koridor. Já už jenom velmi rychle připomenu, že Krétský koridor je to trasa Londýn, Paříž, Moskva s pokračováním na Dálný východ.
Je to projekt za desítky, desítky miliard dolarů a my jsme tam, nevím, jak bych to zkrátil, já jsem si tady nechal málo času na to, ale naše strunná technologie je tam už od roku 1997, kdy proběhla mezinárodní konference o druhém Kerčském koridoru. Na té konferenci se zúčastnilo 11 ministrů dopravy Evropy, včetně Ruské federace, a měl tam řeč Anatolij Junický, kdy představil naši technologii. A tady mám poznámku, že rozhodnutí konference bylo samozřejmě zaznamenáno a v tom rozhodnutí je zakotveno, že se bude zkoumat možnost použití strunného dopravního systému jako rychlostní složky kréckých dopravních koridorů. Potom byl zpracován business plán, kde jsme vycházeli, kde naše investiční náklady vycházely několikanásobně, byly nižší než vysokorychlostní železnice. A práce v tomto směru začaly a pokračují. My jsme samozřejmě dále ve hře a víceméně, no tady hledám to rozhodnutí, abych ho přímo citoval. Ano, tady. Ano. Takže v podstatě to je pro nás znamená předobjednávku za desítky miliard dolarů. Bylo to podpořeno i ředitelem centra OSN. Pan ředitel se jmenuje Storčevus, který byl v čele delegace a na základě rozhodnutí této konference jsme obdrželi, nebo pan Junický obdržel dva granty OSN. Takže to je projekt, který je ve hře a myslím si, že to je prostě mezinárodně velmi významný projekt, možná jeden z nejvýznamnějších projektů, který by měl v podstatě být významnější než třeba hedvábná stezka, kterou plánuje Čína, ten projekt by měl spojit Ameriku s Evropou a s ruskými zeměmi a se zeměmi Dálného východu. Prostě je to úžasný projekt, ale pojďme dál, nemáme tolik času. Tady jsem se chtěl ještě zmínit o maglevu, magneticko-levitujícím systému. Vidíte, že ten projekt byl realizován v Šanghaji v roce 2002, pardon, a že jeho vývoj začal v roce 1938. Takže to je jenom na téma, jestli realizace našich projektů je dost rychlá, jestli 5 let nebo necelých 5 let je dlouhá doba nebo krátká doba. Možná já jsem tady chtěl mluvit ještě o dalších věcech, ale asi na to není čas. Snad jenom to, že ten projekt má jedinou aplikaci, konkrétně v Šanghaji, tady jste si to asi toho všimli, už jsem o tom vlastně mluvil, 2020, 2002 v Šanghaji byl zrealizován jediná aplikace tohoto projektu. No a tady vidíte tu tragickou nehodu, kde zemřelo 21 pardon, 23 turistů právě v Maglevu. No a od té doby v podstatě vývoj skončil, protože nejenom, že to je nesmírně dražší než jakákoliv jiná technologie, ale zároveň i nebezpečná. Takže to je na podporu rychlosti vývoje našich technologií, na podporu toho, že nemáme konkurenci, že jsme jediná technologie, která dokáže komplexně zabezpečit všechny dopravní systémy a způsoby. No, tady jsem chtěl ještě mluvit o Eurotunelu, který se také dofinancovával formou crowdfundingu, to znamená, že se sbírali
peníze od drobných investorů. A dal jsem ho sem taky proto, že ten eurotunel se začal plánovat už v 19. století. Původně se tam mělo jezdit s koňmi a s povozy. Takže jakýkoliv takovýhle projekt, který je poměrně, řekněme, náročný, tak vyžaduje určitý čas, který je potřebný k realizaci a vyžaduje určitou přípravu. Pan Anatolij Junický mluvil o tom, že ten krécký koridor, ten druhý krécký koridor, který v podstatě, kde je navržena naše doprava, tak tím se zabývá jedna indonéská firma, myslím, že z Indonésie, už několik let se prostě zabývá jenom realizací tohoto projektu. Takže práce pokračují, jde to, nechci říct pomalu, ale prostě práce pokračují. Takže myslím si, že to je asi všechno. Dneska nám čas vypršel, trošku jsem přetáhl, omlouvám se. Poslední slova pana Anatolija Junického, myslím v tomhle webináři, jsou o tom, že světové silnice a především autová doprava je pravděpodobně ten nejstrašnější lidský vynález. Takže pojďme všichni, každý z nás, pojďme pomoct panu Junickému a jeho inženýrům, pojďme jim pomoct jednak naší podporou, jakoukoliv, hlavně investiční podporou, nebo tím, že pozveme další investory, nebo tím, že o tom budeme mluvit, tím, že to sdílíme na Facebooku, tím, že se to dostává do podvědomí lidí. Já jsem dneska mluvil s jedním naším investorem, velmi aktivním investorem Milanem, o tom, že už tam má, myslím, přes 5 000 zhlédnutí, nebo přes 4 000, pardon, zhlédnutí, myslím si, že za několik dní na Facebooku, kde dává informace, má svoje stránky webové, dává informace, prostě poskytuje informace o naší strunné technologii. Pokud se to bude šířit prostě takovýmhle tempem, tak brzo bude každý v České republice vědět, co to je Skyway. A chtěl bych teďka říct ještě jednu věc, kterou jsem si jednak nestihl připravit, ale nestihl bych to ani říct. Puste si, já vám to pošlu do jak do mailu, tak do našich skupin messengerových a WhatsAppových. Puste si pana profesora Petra Staněka, teď v tom jeho poslední přednášce, kde dvakrát mluví o Skyway, jako o, teď jsem použil starý název, ale prostě jinak to nejde, on taky ještě nezaznamenal rebranding, teď mluvím o panu profesoru Staněkovi. Mimochodem, pan profesor Staněk vypracoval materiál rozvoje naší dopravy v České republice, a on už je 18 let poradcem našich vlád, jak na Slovensku, tak v České republice, tak vypracoval materiál, v kterém hraje dominantní roli strunná technologie. A on, jak jsem říkal, i v těchto svých přednáškách, konkrétně v těchto dvou, je to jedna přednáška rozdělená na dvě části, mluví o technologii Skyway. Puste si to, je to velmi zajímavé video, a už tady nemám čas, možná příště, nebo budu se snažit příště o tom něco říct, nemám čas tady mluvit o tom, ale za několik let nepoznáme mnoho věcí a ten vývoj se tak extrémně zrychluje, že prostě nebudeme se divit, že za 2 roky, za 3 roky budeme mít třeba objednávky, nebo jenom objednávky a možná, že už nějaké realizace za, nebo takhle, víc než milion objednávek. Takhle jsem to chtěl říct. Samozřejmě, že ty realizace, víte, jak to je, když začne realizace nebo aplikace některého našeho cíleného projektu, adresního projektu, tak k nám už jde záloha. Takže my už nebudeme čekat léta, ale prostě může se stát, že v určitém okamžiku, může to být po expu nebo po tom náhradním programu, který je připravený za expo,
Takže budeme mít najednou, že se prostě podepíše najednou velké množství objednávek a potom to bude geometrickou řadou jenom růst. Takže to jsou moje poslední slova, omlouvám se za přetažení a přeji vám krásný večer, krásnou noc, hezký sny a všechno dobré. Mějte se.